nestárne, tak to vypadá výborně. No, však jako je vidět, že ta pozitivní energie nakonec nějakým způsobem funguje a jsme... Já říkám, že si myslím, že ty pozitivní lidi, jakože je dobře naladěný, tak vždycky se potkají. A to samý zase takový ty straka pouděj. No jo, vypadá, fakt jo. Ty vrány takový, ty, co mají negativní energie, tak se najdou taky, no. A já vlastně s lidmi, který jsou pro mě negativně naladěný, tak já jsem takový kusučná, že vždycky pozdravím, ale nemám si s nima co říct, ne, protože pro mě to je výcud z energie. A já říkám upíři a obírají vás od energii a nemám já to si tady a není důvod se s nima potkávat, že? To si člověk selektuje. Ten čas je na to strašně drahý. Na tohle, aby se člověk potkal se špatnýma lidmi. To ať se potkávají sami se sebou a... Ale oni se potkají, špatný se potkají se špatnýma, já tomu takhle věřím. Přitom, a takže... proto třeba ty tiskovky, je pravda, že se k nám ty lidi hrozně rádi vracejí, no. I na ty koncerty. Oni sami už volají, kdy bude to jít koncert, vem si mě tam, já chci jít znova a tak dále. Takže to pak svědčí o tom, že pokud oni se k nám rádi vracejí, i ty sponzory, s kterými děláme, ty politické záštity, my s tím vlastně nemáme problém ty lidi tam znova dostat. No. A ty účinkující se vlastně hlásí sami. Třeba oni tam byl poprvé v těch jižních Čechách Pepa Laufer. Pepa Laufer, no tak to je taky legenda. To je tak. A ten to tam rozjel takovým způsobem, že všichni úplně dostali paf z něho. Ale hlavně on ty benefice, jakože není to úplně na prvním místě, jo. Ale říkal, no jo, tak já přijedu. A přijel, no a jenom to skončilo, tak říkal, prosím tě, abych příští rok chtěl jít znova. No a máme no, tam, a máme tam na to znovu Pepu. Takže vidět, že se to sčítá a pomáhá to vlastně lidem a tím pádem se můžou ty lidi udržovat pořád takovým perfektním stavu, jako jsou a nikdo by tomu nevěřil, že to je vůbec možný. A je pravda, že ty lidi se k nám vrací rádi, protože my pak, když děláme tiskovky, tak děláme takový, jak jste zažili včera. To samé ty koncerty. Z většiny koncertů ty lidi hned se seberou a odjedou. Nám tam ty lidi zůstávají a přespávají na těch akcích, což nebývá taky úplně zvykem. Pak se tam bavíme samozřejmě, tam je tam nějaké to posezení. A to sami včera, sami novináři říkali, no hele, kde se to stává, aby zůstávali novináři? Oni vždycky odběhnou jinam, že? Okamžitě jdou pryč a je to prázdný. A jdou pryč, jako malo, včera takhle zůstává. No, no, tam se dějí, no. A to tam právě i včera říkala ta Sochůrková, ta Eva, šla sama za Karlem, je veselý, Julian. A řekla, no prostě Martinovy akce, co dělá jako Martin Production, tak víme, že to je prostě vždycky o zábavu postaráno, o všechny, o novináře, o zpěváky, o všechny. Takže říkám, vždycky, když někam jdeme na vaší akci, tak opravdu jdeme velmi rádi, protože víme, že to nebude průšvih. A když tam potkají lidi, oni právě říkají, že třeba v roce se tam potkají ty samý lidi, a že se už ptají dopředu, a bude tam ten my jsme neviděli rok. A že vlastně navážou, když se mluví, tak oni říkají, hele, to je, kdyby se neviděli včera, a je to přitom rok. Jo, takže jak říká pan prezident Zeman, ostrůvky pozitivní deviace. Tak si těšíme se zase na viděnou, naslyšenou hlavně, ať vám hlasivky fungují, protože je to výkon. No. Novej duet taky budu točit s Janou Kocianovou, s legendou slovenskou. Je, je, je. To bylo na těch divácích. A slovenský divák, ano. To jsem neviděla 100 let. No, my jsme dělali koncert 1. února v Lucerně, jmenovalo se to Slovenské divy v Praze. A byla tam Jana Kocianová, Marcela Vajperová, Eva Máziková, Sklovská, Blana Rodičová, Molnárová, Vínc. Bylo jich asi 12 zpěvaček. Takže a zpívali po 40 letech v Lucerně, po 30 letech v Lucerně. No a právě s tou Janou Kocianovou jsme se právě dohodli, že už jsou hotový základy, teď už jenom na tom, kdy Jana přijede do Prahy a natočí se to a bude to československý. Československý hit. Duet. Takže to je třeba všechny věci. Tak jo. Povídalo by se dlouho, víme, že máte nabitý program, tak vás nebudeme zdržovat a děkujeme. Těšíme se. No a já vám pošlu pak tu pozvánku, vlastně 6. června bude další tiskovka zase v tom hotelu a bude to tomu noc hvězdami. Takže bude. A bez toho pána. Jo. No, se mnou nepřišel.